Tak, krásný večer nebo jiný čas, kdy se díváte. Začínám o trošinku později, měla jsem tady nějaké potíže s kamerou, kterou se mi potom stejně nepodařilo zprovoznit, tak možná mám dneska horší obraz. Tak a čeká nás krátká meditace, možná ještě chvilinku počkám, než se připojí, kdo se chce připojit a meditovat tady naživo dnes. A zatím řeknu téma, které bude, tam krátce se dotkneme tématu vnitřního kritika. A už asi se na to jdeme vrhnout, když očíčko tady ještě neuvidím. Tak jo, tak můžeme si najít nějakou pohodlnou pozici už, usadit se. Tak vydechnout. Oči můžeme mít otevřené nebo zavřené, jak to komu vyhovuje. A začít si uvědomovat svůj dech. Nemusím dech nějak měnit, jen ho pozoruju. Jen sleduji každý nádech a výdech. Mohu si všímat pohybů těla, které jsou s dechem spojené. A mohu si tak užít, že teď vůbec nic nemusím. Jen můžu. Pokud mi to dává smysl, tak můžu teď pozorovat svůj dech. A mohu si vybavit nějakou situaci, nějaký moment ze svého života, kdy ke mně promlouvala moje část,
kterou bych mohla nazvat jako vnitřní kritik. To znamená nějaká část, která mě kritizuje, hodnotí, posuzuje, část, která se vůči mě vyjadřuje způsobem, kdy mi sděluje, že nejsem dost dobrá nebo dost dobrý. Že mi něco chybí, po mně něco přebývá. Může říkat různé věci, ale společné mívají to, že to je pro mě nějakým způsobem zraňující. Když si nějaký takový moment vybavím, objeví se mi, tak si mohu uvědomit, jaká slova, jaké věty můj vnitřní kritik pronesl. Jen si jich všimnu, jen je zaznamenám. A já si mohu představit, kdyby v takové situaci, ve které jsem byla a vůči které se můj vnitřní kritik vyjadřoval o mně, tak kdyby něco takového zažíval můj blízký přítel, a vyprávěl mi to, co se mu stalo a jak na něj vnitřní kritik reagoval, tak co já bych tomuto svému dobrému příteli, kterého mám ráda, na kterém mi záleží, co bych mu řekla? No, jak bych reagovala? A pokud chci, tak taková slova já mohu nabídnout teď sama sobě, nebo sám sobě. Slova útěchy, slova soucitu, slova přijetí, které bych říkala dobrému příteli, kterého někdo kritizuje. Tak ta slova mohu říct sama sobě. A jen si všímám, jaké to pro mě je. Co se objevuje v těle? No, možná si mohu nabídnout nějaký podpůrný dotyk. Možná sebeobětí.
Možná dotyk na srdci a bránici. No možná nějaký ještě úplně jiný. Zase si všímám, jaké to pro mě je. A na závěr dnešní krátké meditace můžeme udělat ještě několik vědomých nádechů a výdechů. A můžeme zahýbat prstama na nohách, na rukách. Dopřát si nějaký pohyb, který se mi chce udělat. Jak se protáhnout, nebo si zívnout, nebo vydat nějaký zvuk třeba, který se chce tělu vydat. Tak jo, dnešní meditace je u konce. A napište mi určitě do komentáře, jaká pro vás byla, třeba i co se během ní objevovalo, nebo jaká slova útěchy, soucitu, přijetí jste si nabídli. A ráda bych vás pozvala na workshop, který bude věnovaný spřátelení se svým vnitřním kritikem. Tady to bylo jenom takové lehonké dotknutí se tím, co na tom workshopu, který bude mít 2,5 hodiny, tak se této svojí části, která k nám často mluví takým nepříjemným, někdy až krutým způsobem, tak se jí budeme věnovat o dost více. Bude nás tam čekat meditace a cvičení, sdílení ve skupinkách. Taková podpora našeho sebepřijetí a rozvoje soucitného vztahu k sobě sama. Zároveň z workshopu pak budete odcházet s tím, že budete mít představu o tom, jak reagovat příště a jak ošetřit sebe sama, až k vám někdy příště zase váš vnitřní kritik promluví. A ten workshop bude 19.12., bude online na Zoomu od 19 hodin a jeho cena je 350 Kč. A pro odkaz na přihlášení mi buď napište, nebo se podívejte ve skupině do cover fotky, kde je popis workshopu a právě ten odkaz na přihlášení. Tak jo, tak to je za mě vše. Další vysílání bude zase za týden v úterý a přesný čas ještě sdělím. Tak, ahoj.